Tak lidi, zdravím dalšího dílu na hru Dead Effect a pustíme se do další mise. Tak jo, jsme tady. Ha, a nejsme tady sami, je tady s náma i plno tady těchhle. Tyba, to nemá cenu, já tam jdu. Uděláme to jako menší destrukci. Ups, granát, Tak jo. Ještě tamhle vidím jako Magora, co vlastně nás ubíjí tou svou krvi. Nevím, jestli to je v jeho. On nás sežral, najdi cestu ven. No tak ta cesta nebude fakt komplikovaná. Nás něco zase zabilo, že jo? Jasný. No, hodíme restart. Tak jo. Asi uděláme úplně to samé, co jsem udělal minule, že je to takhle. To jde. Ups. Nevím, koho jsem tím sejmul, ale dobrý. A ještě tady ty. Jak jsme se k němu blížili, jenom mu to střílelo. No a já se jdu podívat tady, jestli něco náhodou. Kdo je Hayes? Nevím, jestli to jméno čte, tak se omlouvám. Zdá se, že se nám nabůral do databáze pro vědecké záznamy, asi nic neobjevil, ale zkusil kontaktovat Filipa, najděte ho hned. OK? Aspoň něco jsme našli, to máme, dobrý. Tak, hodíme kurci už, ale. OK, tohle. My jsme si mohli potom něco koupit. No spíš ne, protože já to utracím za to, že nám pokračoval vždycky, že se nechci drbat s tím, že... Dále. Že vlastně... Bych restartoval celou misi, tak já jdem radši pokračovat, počkat. Co je, tam je dost těch sviní. Kruci, wow. Máme nabitý tohle, takže proč to nevyužít? Sakra, ty svině, pust mě mezi ně. Teď jsem tam fakt musel být. Dobrý. Kruci, to nevypadá s náma moc dobře. Speciálně jinak, když tu půjde nějaký těžší, než ten normální vlastně typ. Tady tyhle no a třeba jako tady tohle. A dobrý, přežili jsme. Tak. Úkol, najdi cestu ven. No ale my jsme... Připadá mi to tak, nebo jsme minulý úkol nesplnili, že jsme měli zabít toho šíleného vědce. Jdeme dál. Aha. Dobrý. Hodně špatný teda. Tyhle, my to děláme znova. Takže tohle. Ježi, to je vždycky tady tenhle, to je taková největší. OK, jedem znova. Tyhle, mi vždycky dělá pak. Jo, dobrý. Já to bychom měli, hodíme to teda tady. 6, 7, 4, 3, OK. Přijď to budělat.
z rudy. Ne, ty svině. Tak. A můžeme jít dál, akorát že kruci. Varování se s tomu vchyvát nutná instalace bezpečnosti záplaty. Tady je informace pro kohokoliv z jednotky Delta 13. Podařilo se mi proniknout do Wagnerovy pracovny. Vidím tady, že Wagner plánuje změny v operačním systému lodi. Zjišťuji podrobnosti, mám z toho blbý pocit. Aha. Takže Wagner zase jde dělat problémy. OK. Tak jo, jdeme teda. Jo, dobrý, jsem teď jenom nebyl zorientovaný. Co jsem zase doje... Víš, když jsem to dal? Aha, jo, dobrý, jsem to dal zase pozdě. No, teďka už toho je tu víc a je to docela... Tak, znova, tohle. Tohle, dobrý. To vůbec není dobrý, protože já vůbec nestíhám. To, no to si, a stejně bych to dal blbě. Prosím. OK, tohle. Ne, zase blbě, protože vždycky klik, no, to je jedno. Šlo na to, jo. Oho, to je tak, to jsou tak. Ty vole. OK, já nevím, jestli tady tohle to nestřihnu, protože to se tu pravděpodobně nikdy nedočkáme. No, super, kliknu vždycky na to, já to střihnu. Super, tak teďka mimo natáčení na druhý pokus to vyšlo. Tak, 05017. Fajn. Ho, ho. A kruci, dobrý. Teďka je stejná zbraň na stejnou zbraň, jdeme na to. To prdále. Ty on nás docela dává, on nás dává. A? Tak jo. Ty vole, ten nás docela rozsekal teďka. Ha, já jsem ho neviděl, kruci. Ale si ví nějak, jak se tam za náma tajně plížil. Dobrý. Chvilku počkáme. Jsem debil, jak se rozstřílí. Já to si až zprdal, že on ještě nezhebl. Vyda už. Kruci. Tak jdeme teda dál. My jsme to mohli jako obejít, že? My jsme pak vlastně mohli tak zdrhnout, no. No nevadí, nebyli jsme sráči, no my jsme rozstříleli. Ke další mi se splněná. Nevím, asi hodíme. Hodíme další misi ještě. Ty já nevím, jestli, no to je co na hovno teďka. No dobrý, to stíháme. Ha! Mě nevyšlo teďka, kamarády, zabij šíleného profesora. No to jste mi říkali už minule, ale doprdele jsem se k němu ještě nedostal. Dobrý. Co to? Oni jsou i tam. Takže počkat, mám napad. Tam je tablet, vidím. Super. Tak jo. OK, když tak si to pročtěte, on to takhle hodím. Teď na to není čas. Hele. Fajn. Trhavý granát, super. A deaktivuju, počkat. A docela dobrý. Tohle bylo docela slušný.
No, tak to je v hajzlu. No, já jsem to věděl. Kruci. Hodíme pokračovat, jestli to jde, jo, jde to, dobrý. Kde jsme? Teďka si budeme dávat hodně velký... Wow. Dobrý. Počkat, čím se? Tohle se, to je nějaká speciální abilita, nebo... Já nevím, jestli jsem něco omylem zma... Dobrý, hlavně tenhle chcípne. Fko, nevím, baterku. Co už. Tak, robím psi. Tak. Vybereme, odemkneme tohle. Tak. Trochu zpražit. Všichni dole, já tamhle pojdu dřív, dokud si nedobiju, protože... Aby jsme to náhodou ještě nechcípli. Což se může stát, samozřejmě to neříkám. Tak, veliteli, budeme dělat co... Aha, nebylo to nějak to. Že mi, jim je to jedno, že nesouhlasíte se mnou, jo. Já jsem tady velitel, budeme dělat, co vám... Budete dělat, co vám řeknu, D je můj projekt. Mám to pod kontrolou. Dead Effect, tam bylo právě pro jako, je můj projekt. Svině. Ty vole, au, to není. No, to není jak si cesty zpátky, to není okruci, no hlavně tady tyhle. No, to nejde, to nejde. Stíháme. Dobrý, se povedlo. Wow. Zkusíme vybrat tady tohle. Tak, co tu je? Munice už je maximum, co se mi moc nepotěšili. No, jako potěšili tím, že... Dobrý. Aspoň vám ukážu ten tablet. Tak. Výtah. Ok, já jdem nahoru. Docela rychlost. Wow, tady fakt musí být vždy připraveni. Protože... To s váma jinak nedopadne dobře. Kruci, to jsou hovada. Pro jistotu. Neškodněte šílence, no. Profesore, prosím, vyslechněte mě. Záznamy ukazují přetížení vašeho nervového systému. Musíte okamžitě přestat s aplikací D. Tohle je nebezpečné, mám vás strach. Aha. Aha, dobrý. Nechce se mít čistý, složité, no, to je jedno. No, dobrý. Ten mi usnadnil trochu cestu, ty už ne. Ty vole, to bylo těsný. To bylo těsný, že to nehodil na nás. Tyjo, teď tam trefuju ty cesty docela. Wagner. Wow. Wow, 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 co to je? What the fuck, jo, to je už nešílený vědec teda. Tak jo. Jdem mu trochu zavřít držku.
OK. Tak tohle už vypadá, že to bude právě pro mě finální část celé série Dead Effect. Pokud to samozřejmě jak nedoserem. Tyjo, ten nás sesílal nějaký sviňárny. On se bude možná... Tyjo, doufám, že se nezačne léčit něčím, nebo... On nevypadá nějak hrozně, ale... Vydrží toho docela dost. No jasně, něco doplňuje. O, ta kriplo... Trochu blbě střílíš, kámo. My jsme mohli ustřílet. Tak, rychle přeběhneme na jako dobrou pozici. Ty vole, to nabíjení. Tím ho maximálně zmírníme ten čas, než on se dobije. Když na něj budeme střílet. To je fakt, to je docela krutý. Ten se zase začne dobíjet. No, jsem si mohl myslet. Hlavně ho nenechá dobít. To bylo všechno, co jsme vyp... Wow. No, hezky. Munice už je maximum, ale do čeho? Do těch sraček? OK, budeme... Tak jo. Shop systému ocení získáno, OK, takže... Tohle bylo... Kompletně celé. Dead Effect. Takže díky moc, že jste sledovali tady tuhletu sérii, díky moc všem těm, kdo mi dal odběr na, jako, na mém kanále samozřejmě, like, díky moc za každé to shlednutí vlastně, když jste se na to podívali a tak, dělá mi to upřímně ohromnou radost, když se na to opravdu někdo podívá a ještě jednou díky moc, tohle teda bylo vše ke hře Dead Effect, byla to rychlá série, jak už se teda říkal na začátku. No a pravděpodobně následovat bude další série s názvem skoro totožným s tímhle, ale bude to Dead Effect 2. OK, bude to dvojka tady téhle hry, jsem na to teda zvědavej. Zkusíme teda natočit od začátku až do konce, tady tohle, u tohle se tak stalo a netrvalo to ani nějak extra dlouho, byla to docela... Krátky, rychle to uplývalo a kvůli tomu se mi to i líbilo, protože jo, je to vlastně česká hra a jo, mi se docela líbila. Tady tahle byla tam fan akce, žádný sakra, nějaký zdržování nebo něco, prostě vás to hned hodí do akce a hned střílíte a tak, takže fakt super. No ne, hned střílíte jako z extrémních zbraní, že jo, samozřejmě na začátku pistoli, pak v druhém je se samopal a pak si třeba můžete za ty zlaťáky koupit nějaký ten... rotačák, nějaký ten minigun nebo kulomet a jo, je to dobrý, docela rychle to ubíhalo a upřímně mi se tahle hra hodně líbila, vážně, nejenom kvůli toho, že to tak rychle ubíhalo, ale vlastně i jste tam měli nějaký ty tablety, které jsme si mohli přečíst, což jsem dělal právě pro mě někdy tečka, což jsem moc nehledal, neskoumal jsem to a aspoň tam jste se dozvěděli nějaký ty střípky příběhu. A jinak tak jsme teda sejmuli toho Wagnera, pak se úplně rozletil, jak jste mohli vidět na konci a uvidíme teda, kdo bude ve dvojce za protivník, se na to přímě zvědavej.
A to už bude pro tenhle finální díl tak vše. Takže ještě jednou díky moc za to, že jste vlastně vydrželi to, že nějak to extra rychle nevycházelo. Díky moc za to, že jste sledovali tuhle sérii, za like, za slednutí, za komentáře. Díky moc za každý odběr, kdo mi kdo dal a opravdu díky moc. Příště teda jde efekt a to už bude pro tento díl tak vše. Takže ještě jednou díky moc za každý like, odběr, slednutí a tak dále. A to už bude pro tenhle finální díl tak vše. Tak lidi, čaute.